Tak já vás zdravím u nového vlogu. Dneska máme pondělí, víkend v hospodě jsem přežila. Dalo se to. Já se možná tady rychle opřu. Já nevím, co dneska vůbec stihnu natočit, protože jsem mega dneska v presu časovém. Protože teď jedu rychle k babičce, mám asi 3 minuty na to vyjet. A jedu s ní do zdravotnických potřeb, protože si tam potřebuje něco koupit. Potom hned spěchám na depilaci a potom musím do fitka, protože už jsem necvičila 3 dny, protože jsem byla v hospodě, tak jsem necvičila, v pátek jsem ještě trénovala, takže jsem nestíhala. Takže dneska bych chtěla dát fitko, takže musím potom rychle do fitka a pak mám od 3:30 nechty u kamarádky, protože už mi chybí 2. A prostě jindy nemáme čas spolu. Ona má děti, takže je to takový komplikovaný. A ještě k tomu ty nechty prostě trvají, jako jsou to gelový a trvá to třeba ty 2 až 3 hodiny. Takže mi to zabere dost času a přijedu domů večer a musím jako dodělat bakalářku, musím dodělat všechny citace. Takže to mám dneska extrémně nabitý a vůbec nevím, jak budu stíhat. Takže snad vám něco sem natočím a chtěla jsem vás aspoň takhle uvítat u nového vlogu a pozdravit vás. To byla, ale teď nemám čas, takže potom to všechno povíme, takže letím. Jinak můj outfit, tyhle kalhoty mám ze Zary a mám je po strašně dlouhé době na sobě. A tohle tričko jsem ukradla Ádě. Jo, takže ještě, že je tady, protože když si nevyberete u sebe, tak můžete jít vedle a tam si vždycky vyberete. Ona to má úplně stejně, takže já vím, že si taky půjčuje věci, takže... Přede mnou, nebo asi tak 5 vteřin se rozblikaly ty závory. Chtěla jsem je přejet, nebudu lhát, ale řekla jsem si ne. Nebudu je přejíždět, zastavím. Hele, ten vlak hned jede, takže pohodinda. Mám jako brutální hlad. Máme 11 hodin. Nakonec jsem to stihla s babičkou mega rychle, takže mám čas, takže jsem ráda. Ale nic tady nemáme, takže si jdu udělat ovesnou kaši. Nebo ovesnou kaši. No, prostě vločky. Máme mražený ovoce, dám se do toho hořkou čokoládu a moc se na to těším. Jdu si to rychle dát a pak přemýšlím, že je hodinu před tou depilací, že pojedu trošku dřív, nebo že si dám půl hodinu, abych měla čas a zašla bych si do Vilémova pekařství, protože je teď nově jakoby předělaný, takže bych tam koupila něco dobrého, kávu a byla bych chvilku na kolonádě. Sama prostě bych to pustila do sluchátka, jo vlastně já sluchátka nemám. Nevadí, no zkrátka, prostě, že bych si trošku odpočinula a nasála sluníčko, protože jsem samozřejmě celý víkend, co bylo krásně, jako by byla v hospodě, takže bych si udělala takhle půl hodinku hezkou. Tam vločky, kokos, kořici a čekankový syrup, nebo agávový, něco takového. Extrémně se na to těším, mám jako brutální hlad. Asi pamatuju, když jsem měla období, že jsem nemohla sníst ani celou misku kaše, jo? A teď? Absolutně to nechápu. Jakože. Ale reálně, fakt mi to dělalo problém to sníst, fakt jsem jako nemohla. Ale nechápu to. Jsem jakoby neříkala. Já mám své dny teď konc od včerejška, takže mi jakoby vůbec není dobře. Cítím se úplně strašně, moje energie je nulová, cítím se, jak kdybych měla úplně 200 kg, kdybych měla úplně takovýhle břicho, i když vidím, že nemám, ale prostě úplně to nepochopíte, jako když to neznáte, třeba když to vidějí kluci, jak neřešte. Každopádně, já teď máme 11:30, jsem se nasnídala a budu doma až večer, takže si musím zabalit věci do fitka. Chtěla bych jít i do solárka, protože jsem si říkala, že musím zase začít, když už svítí sluníčko. Takže musím do solárka, cvičit, jdu na depilaci. Ještě se teď musím stavit na jednom domečku, kde jsem ještě nebyla. Takový nový projekt, takže se tam podívám, jak tam vypadá, protože jsem tam fakt strašně, vlastně ještě jsem tam nebyla ani jednou a furt říkám, že se tam stavím, takže se tam musím stavit. A potom mě čekají nechty, protože už je to katastrofa. Holka, jsem vám chtěla říct, že tady to je z DMka, jmenuje se to Rabikis, jo, strašně krásně to voní. Takže kdybyste chtěli nějaký body spray nebo něco takového, nebo body mist,
tak doporučuji tohle. Fakt, voní to moc hezky a stojí asi 280. Takže to je takový tip. To je jak nějakým tom. Tohle je hodně scary. Já mám zrovna bílej kabát. Pak to bude ale krásný. Pak je to vždycky krásný. Zase nikde nepropadnu. Já pak ještě jdu na ty nechty, tak jsem tady koupila nějaký 2 Oreo dezerty, tak snad budou dobrý. A loupáček jsem si koupila a razím do fitka. Vůbec mi není dobře. A já nevím, proč jdu do fitka. Extrémně nestíhám, lítám celý den. Reálně jsem měla tu ovesnou kaši, jsem měla banán. Jsem už úplně jako vyřízená. Teď jdu k té kámošce na nechty. Že to hnus. Takže dám se nějaký jarní barvičky, pak sám ozvu. Ale budu doma docela pozdě, tak v 7. Chtěla jsem ještě na nějaký nákup, ale to absolutně nestíhám. A musím dělat tu bakalářku, takže tak. Pak úplně jako vyřízená. Ještě jdu do kopce a bude pršet, to vypadá. A úplně dneska jsem zase měla volný den, jako neříkám, že mám něco náročného, ale fakt lítám sem a tam a už jsem jako úplně. Si to do videa. Ano. Máš rukavice, viď už? Já. Máme 8 hodin večer, dorazila jsem domů. Docela pozdě, nechtěla se krásný, ale masakr. Jakože celý den jsem úplně vyřízená, ještě musím dělat školu, jakože musím. Protože mi teď zhodnotila tu bakalářku, mám brutální hlad. Mám tady tortilu s vajíčkem, protože jsem nebyla na nákupu, nestihla jsem prostě. A nechtěla jsem jít jako do Kauflandu do Pojebrat. To pálím. Zítra na celý den do práce. Takže jako masakr. Vůbec jsem sám dělat dřív teď. Nebo ven, kolu. A mám hrozný hlad. Když máš hlad, nejistoty. Já jsem teď opekla chleba, že se dám bavlkovým pešem. Jako není to špatný. Ještě by to chtělo nějakou mozzarellu. Nebo burátu. Tak čauky, já se omlouvám, já jsem se včera už jakoby moc neozývala a tak, protože prostě jsem musela opravit bakalářku, blíží se mi deadline do konce týdne, takže na tom hodně závisí. Dneska jdu teda do práce a dala jsem prát rychle pračku, doufám, že to stihne vyprat předtím a chtěla jsem vám jenom říct,
Ještě muška tady lítá, to je hrozný, zase otepla a najednou mušky, mouchy, všechno. A chtěla jsem vám říct, že jak jsem si po ránu ledovala vždycky ten obličej, tak pozorujte svoji pleť, protože já jsem zjistila, že mě to jakoby vysušuje tu pleť. Ono je to i takový, jakoby, ChatGPT mi to i psal, že si na to mám dávat bacha a fakt jsem to zjistila, že tady vždycky jsem měla úplně suchou kůži a vždycky to bylo potom, co jsem si třeba 3 dny ledovala pleť, tak se mi to udělalo. Pak jsem třeba jakoby přestala na 3 dny a úplně mi to zmizelo. A teď jsem si zase chvíli ledovala pleť a zase jsem tady měla suchou kůži. Takže to asi jakoby dělat nebudu. A nebo je to prý dobrý v menších intervalech, a nebo přímo, když máte jako nějaký podkožní pupínek, tak si vzít prý kostku ledu, zabalit ji do utěrky, že byste to neměli přikládat přímo na to a jako chvilku si třeba to ledovat. Možná lepší alternativa jakoby lokálně, než na celý obličej. Mně se teda ta suchá kůže dělala jenom tady dole, že ne všude, ale tak nebudu si tam podápět obličej, když mi toho prostě vysušuje a nevyhovuje mu to. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, že jsem to vlastně dávala minule do těch videí, takže to už dělat teď konc nebudu. Nebo jako uvidím, třeba měsíc tomu dám pauzu a pak to třeba zkusím, až bude teplo, nevím. Uvidíme. Nicméně já se jdu namalovat, připravit a vyrazím do práce. A holky, ještě jsem chtěla dát tip na řasenku, protože tahle řasenka je od Max Factor. Vypadá takhle. 2000 je tam napsaný. Ten štěteček byste prostě vypadá takhle. Vůbec byste neřekli, že je nějaký jako dobrý, ale musím říct, že ty řasy vůbec neslepuje. A nanáší tam úplně jakoby takový množství, takový prostě dobrý, že třeba tahle, reálně mi přijde lepší i než tahle. Ta od Lancome je asi furt nejlepší, ale stojí 1000, tahle asi stojí 200. A musím říct, že je fakt nejlepší ze všech. Takže jako jestli hledáte nějakou dobrou řasenku, tak zkuste tady tu. Já teda jsem přemýšlela, že bych zašla na laminaci řas, protože je to jako mnohem méně, ty řasenky tam nanášíte a jako máte to mnohem lepší, takže přemýšlím nad tím a asi tam zajdu. Takže se na to těším. Ještě nevím kdy, ale možná bych to mohla vymyslet na nějaký den. No, ještě to vymyslím, ale asi si zajdu na laminaci řas a dám vám vědět. Ještě ukážu ty nechty takhle na světle. Se mi moc líbí. Původně to mělo být úplně něco jiného, ale chtěla jsem původně takovou oranžovou, ale pak jsem to rozmyslela. Se docela fialová, tady se líbila, takže to vypadá takto. Já si jdu dát snídani, na kterou se mega těším a potom razím do práce. Máme krásné počasí. Já bych sem nešly ty závěsy. Tady si kalhoty jsou ze šínu, mám je strašně ráda, ale už tady se mi odpáralo tohle. Kamarádka má stejný, taky to má odpáraný, ale ještě jsem tam nedala, on takhle drží, takže já to nosím jenom takhle do práce, ale už jsem ready, jenom mám asi 10-15 minut čas, než musím vyjet, takže čekám, až se mi dopere pračka, takže pověsím rychle prádlo, zase černý klasika. A potom teda vyrážím, zase mi napsala učitelka, že se jí furt ta praktická jakoby nelíbí, že jako je to lepší, ale furt to není ono. Takže to zase dneska budu dělat, jako docela už to vaří, mám z toho nervy. Doufám, že do pátku, prostě máme deadline v pátek, takže doufám, že do pátku to fakt vyřeším, protože já už fakt jsem z toho vyřízená. Ale asi vám nic natáčet nebudu, protože jdu jenom do práce, nebo jako vidím, možná tam něco hodím, ale nic tam dělat nebudu. Fakt budu jenom na počítači, anebo samozřejmě pracovat. Takže takhle. No a třeba čtvrtek mám školu. Takže taky to ne... No, doufám, že tenhle vlog bude pro vás aspoň trošičku nějak zajímavý. A že tady něco bych mohla udělat, ale vůbec nevím co, protože teď fakt jediný, na co se soustředím, je ta bakalářka, no.
Hello, tak já zdravím, já jsem si umyla hlavu, protože v pátek jdu ke kadeřnici a ona vždycky chce, ať v těch vlasech nic nemám, žádný lák, žádný suchý šampon a tak, takže jsem si to umyla. A chtěla jsem vám říct, že jsem se zbudila, bolí mě v krku, cítím v nose hleny. Včera jsem říkala, že za celý rok nejsem nemocná oproti všem. Ráno se zbudím. Nikdy to neříkejte, já sice klepu vždycky a stejně to vždycky zakřiknu, takže už to neříkám. Já jsem si udělala šalvějový čaj, tak doufám, že to pomůže. Dneska ráno jsem tady tak jako poklízela, dala jsem prát bílý prádlo a co jsem chtěla říct je, že dneska jedu do školy, jsem jakoby celý den mi to zabere prostě, takže jedu do školy, potom mám kruháč a pak píšu bakalářku až do rána, nebo nevím, ale musím to zítra poslat už jakoby vedoucí ráno a protože v pátek už je uzávěrka a musím to komplet mít hotový, takže mám co dneska jakoby dělat, takže tak. Takže jsem vám jenom chtěla říct, že jsem trošku jakoby v hajzlu, ale nevadí. Nicméně ještě ohledně té rutiny, já chci natočit celý to video, jen prostě nevím, jestli bych to už jakoby měla točit nebo ne, protože furt se mi jakoby něco na té pleti udělá, ale zase je to většinou prostě, když mám třeba před tou menstruací nebo takhle, což mi přijde jako normální a jinak jakoby tam mám prostě jizvy, protože ty jen tak jakoby nezmizí, takže mám jakoby dost jizev, ale jinak si myslím, že bych to video i mohla natočit, jen prostě nevím, jestli to není blbý, když ještě úplně nemám jako kompletně čistou pleť, vám třeba s něčím radit, ale myslím si, že bych to jako mohla natočit, takový povídací video o tom. Tak mi dejte vědět, jestli byste měli zájem a já bych vám to ráda natočila a řekla vám k tomu nějaké své zkušenosti a tipy. A pak jsem taky chtěla říct, že na mě kouká spousta lidí, co nemá odběr a já bych chtěla mít aspoň těch 1000 odběratel, je to taková ta minimální hranice na YouTube, kdy pak můžete mít nějaký i benefity, nebo jak bych to řekla. Takže kdybyste byli tak hodní a dali mi odběr, nebo já nevím, jestli to nezní blbě, ale jako jestli na mě koukáte nějak pravidelně a moje videa vás baví, tak bych byla ráda, kdybyste mi dali odběr, že mě to pomůže a vám to jakoby nějak neuškodí. Já se teda přiznám, já taky takhle dřív třeba koukala na někoho, u koho jsem neměla odběr a vždycky, když to v tom videu zmínil, tak říkám, jo, to je pravda, já na ní koukám, taky ten odběr dám. Jakože mě to třeba nenapadlo během toho, ale když to tam zmínila, tak jsem se jakoby vždycky potom řekla, jo, tak jako proč jí vlastně nedat odběr, když ono je to úplně jedno. Takže bych byla ráda, pokud teda na mě koukáte, kdybyste mi ho dali. A já se jdu teď připravit, moje rutina se furt nezměnila, používám tu Centelu furt, přijde mi jakoby fakt super, že dost dobře hydratuje a že mi i jakoby na té pleti sedí, ono to samozřejmě jako chce nějaký čas, že jako nemůžete hned vědět, jestli vám něco vyhovuje nebo ne, ale určitě jakoby co bych vám doporučila je ten jejich čistič, ten olejový, jako to je za mě největší topka a myslím si, že je jedno, jestli máte mastnou, suchou pleť, ale že ten se fakt jako vyplatí a je fakt super a hodně dobře odličuje, takže ten bych vám jako doporučila vyzkoušet na 100%. A pak ještě, co bych doporučila vyzkoušet, jsou ty Biodance masky. Já přísahám, že fakt nic lepšího, nenašla jsem nic lepšího a musím si zase koupit, že aspoň jednou týdně bych si ji chtěla dát, nebo jednou za 14 dní, protože je to furt jakoby dražší, ale stojí to fakt za to. A já asi jedno, jestli růžovou nebo modrou, já si radši kupuju třeba modrou, ale jako růžovou si taky dávám, takže je to úplně jedno. Jinak já jsem teď extrémně šťastná s svou kvalitou vlasů. Nebo já vám to ukážu, nebo kvalitou. Jakoby, když se kouknete, že to nemám vůbec zničený, nic tam nemám upálenýho, všechno mi doroslo do stejné dílky. Jo, já jsem úplně happy z toho. Ale jako chtěla jsem říct, že já ty vlasy mám jemný, jakoby prostě přirozeně, takže když si šáhnete na moje vlasy, tak je to jak peříčka. A já jsem ráda, že tam není prostě nic upálenýho a tak.
Takže ta blondětá jde i zdravě, ale neodbarvujte se hlavně, jo. Bude to extrémně ničí vlasy. A chtěla jsem říct, že nevím, v pátek jdu ke karetnici a nevím prostě, jestli si mám dát jakoby studený přeliv nebo teplý přeliv. Já se nemůžu se furt prostě jakoby rozhodnout. Ale jako, jak jsem říkala, mají být prej trendy jakoby ty teplý přelivy. Takže nevím, takže možná jsem takový teplejší a už teď to nemám úplně jakoby studený. Ale jako nevím, no, dejte mi vědět. A ještě chci jít na laminaci řas k Martě, takže to taky chci jít a my máme letět jakoby s kamarádkou do Egypta s Beou, teď první týden v dubnu, takže bych to chtěla předtím stihnout tu laminaci řas, takže doufám, že to stihnu, takže tak vám dám vědět, ale je to prý super, jakože i výživa pro ty řasy a prostě je to taky dobrý v tom, že spotřebujete mnohem méně řasenky, protože ty řasy už vlastně jsou jakoby natáhlý, takže vlastně třeba projedete jenom 3krát a máte hotovo. Já to třeba projíždím tak 10krát, 20krát, takže jakoby je to takový ulehčení práce. Nicméně já už jsem ready, ještě si musím nasnídat, ale jdu zatím dělat školu, protože mám asi hodinku čistého času na školu, takže jdu dělat bakalářku a potom pověsím prádlo, oblíknu se a vyrazím, ale jsem ráda, že svítí sluníčko. Jsem nečekala, že bude svítit sluníčko, takže jsem hodně happy, protože mělo pršet, ale vůbec se nestěžuju, Akorát nevím, co mám zvolit za outfit, protože řekněte mi, co nosíte v tomhle přechodném období, protože já už jsem jakoby natěšená nosit prostě jarní věci, ale zase na to není úplně takový teplo. Takže vůbec nevím, jako co mám nosit, ale vidím mraky, no, takže asi pršet bude. Můj outfit do školy je reálně nejvíc basic. Mám džíny a černý triko. Já už fakt nevím, co se mám brát na sebe, já už si nosit čaty, protože tohle je fakt hrůza. Vůbec se mi nic nelíbí, takže jsem do školy. A dnešní cíl je komplet dodělat bakalářku a mít ji schválenou. Takže razím. Dneska je teda brutálně nechutný počasí, celý den má pršet a je zataženo, takže hrůza. A chtěla jsem říct, že jsem teď dopsala ráno bakalářku a poslala jsem jí, takže se můžu modlit, aby mi učitelka napsala, že to můžu už odevzdat. A pak jsem taky chtěla ještě něco říct, ale už jsem zapomněla, co. Jo, že jsem nemocná, že mám teda jakoby nemocná, mám hroznou rýmu, nebo hroznou, prostě mám rýmu. A to jsem jako extrémně dlouho neměla a rýmu fakt jako nesnáším, takže budu mít odřený nos, bude to hrozný. No, ale muselo to přijít a ty výkyvy počasí jsou teď extrémní, takže jsem si udělala čaj a jdu si ho dát. A dneska jdu do školy zas. Jinak chtěla jsem říct, že doufám, že všichni víte, že med se dává do čaje až třeba 3 až 5 minut po tom, co to zalijete horkou vodou, protože jinak se jakoby ničej ty účinky, takže počkám, mezi tím si jdu udělat pleť takovou tou tyčí a ještě mám tady tu kombuču malinovou, takže tu si taky dám, na tu se hrozně těším. Doporučuji. Včera jsem si dávala večer jasminovou a snažím se tak fakt jako každý den si jednu dát, nebo třeba každý 2 dny, takže moc doporučuji, je to dobrý prostě na to trávení a tak. Takže mají to v Kauflandu, mají to v Bille a nevím, jestli ještě někde, ale stojí to asi 40, no možná 50, ale za mě cena jako živých čajů 50 korun je úplně v pohodě. Třeba když si vezmete to Magu, tak to stojí asi 170, ale říkala mi právě kamarádka, že to Magu celý je na 2 použití, takže jakoby jedno stojí 70, takže to jakoby vychází na stejně jako ten živej čaj, dejme tomu.
Ale přemýšlela jsem, jestli si někdy koupím to Magu, no, a ochutnám ho. Ale zatím jsem to prostě neudělala. Zatím jsem si vždycky koupila tohle, ale jednou si koupím to Magu. Do toho zavolala babička. Já jsem si s vámi chtěla popovídat, ale vlastně nevím, co bych vám říkala. Že mám docela ty vlasy tmavý, mi přijde, vůbec se v tom jakoby necítím takhle. Takže se těším, zítra jdu ke kadeřnici, tak extrémně se těším, extrémně. A zítra vás ještě vezmu, možná i v sobotu, protože sobota má být taková zajímavá, takže doufám, že bakalářku odevzdám v pohodě a budu mít hezkou sobotu, protože mám mít hezkou sobotu. Takže to bych vám ještě ráda natočila a v neděli to zkusím sestříhat a možná to i vydat, nebo v pondělí uvidím. Trošku se to teď šouplo skrz školu, tak se ty videa trošku budou vydávat asi úplně ne pravidelně v jeden den, ale zkusím to nějak udělat, ale v květnu se jako budu hodně učit, takže si myslím, že v květnu videa moc nebudou. Ale samozřejmě uvidíme, ale myslím si, že nebudu mít ani co točit, protože se budu fakt extrémně učit, jestli samozřejmě ta bakalářka bude v pohodě, protože to je teď hlavně pro mě hlavní cíl, co musím mít schválený, abych jakoby mohla dál pokračovat. Takže doufám, že jo. Nicméně, co jsem vám chtěla říct, že jsem možná zjistila, že tu suchou pleť nemám z té ledové vody, a spíš prostě z toho krému. Ale nevím, zatím si to neledu, ale vím, že třeba včera jsem měla suchou pleť a dneska už nemám, takže, ale on ten krém od té kožní hodně vysušuje, takže. Ale jako ta pleť mi přijde teď celku v pohodě, ale vyřadila jsem teda mléčné výrobky, nebo snažím se je vyřadit, nebo snažím se, nedávám si je, ale jako jestli se stane, že si jednou za týden třeba dám něco s mlíkem, nebo takhle, když půjdu na jídlo, tak se to holt stane, ale vyloženě, že bych si dávala kafe s mlíkem, nebo že bych si dávala bílej jogurt, lučinu, sýr, tak to úplně ne, tomu se snažím jako vyhýbat, takže uvidíme, jestli to bude mít na to nějaký vliv. Kofeinu se teď taky vyhýbám, nepiju kávu, já jsem ji teda nikdy nějak nepila, ale občas jsem si dala třeba 3krát týdně nebo 2krát, tak teď se jako snažím si nedávat vůbec. A uvidíme, jak to bude, ale ty mléčné výrobky mi doporučil ChatGPT, tak jsem si řekla, tak to zkusím, nebo jako vím, že mléčné výrobky to jako zhoršou, ale nějak jsem úplně nejedla ve velké míře. Ale teď jsem je zkusila teda vyřadit úplně, tak uvidíme, jak to bude. A tak no, takže to je asi všechno, co jsem vám řekla. Já si jdu teď malovat, pustím si k tomu nějaký videa, pak se nasnídám a vyjedu do školy. Vůbec se mi nechce v tomhle počasí, ale musím. A potom jdu na předání bytu a potom jdu s kamarádkou ven v Praze, asi na nějakou kávu, možná něco menšího k jídlu a zkontroluji mi bakalářku. Takže to je můj plán na dnešek a pak bych chtěla jít cvičit, ale popravdě nevím, jestli to stihnu. Když ne, tak se nic neděje, zacvičím si v pátek, protože stejně mám rýmu a já to fitko fakt teď nehrotím, když jdu 3krát týdně, tak jdu hol 3krát, když jdu 5krát, tak je to super, ale jako nezblázním se z toho. Ach jo, mega mě štve, že budu furt smrkat jak blázen. Fakt jako hrozný. Ale prodala jsem svetřík jinak úplně novej za 200. Takže a stál třeba 4-5. Takže se určitě koukněte na můj Vinted. Mám tam fakt jakoby nový věci. Nenošený a nebo jako hodně zachovalý. A za dobrý ceny. Tak si když tak podívejte. Já mám tady, jak se to jmenuje. Takže to musím zabalit, musím to dneska poslat. Mám tenhle župan svůj zimní, protože není úplně teplo. A jdu si udělat snídani
a jdu si udělat to stejné, co jsem měla včera k večeři, akorát vajíčka už nemáme, což mě mrzí, ale mám u babičky 30 domácích vajec, takže si to v pátek musím vyzvednout, takže se těším a jdu si dát k tomu tu kombuču a doufám, že budu brzo zdravá, takže jdem si udělat snídaní. Takže tohle je moje snídaně, úplně stejná jako večeře a tu kombuču, takže jdu si to sníst a jdu si k tomu pustit nějaký video. Jako nebudu vám lhát, ale ta rýma to je teda něco. Úplně jsem z toho vyřízená. A chtěla jsem se zeptat, jestli někdo jde z vás na Kulin Fest, nebo Kulin Fest, nevím, jak tomu říkáte, ale jestli tam někdo jde, protože my jdem s Violou a jdem pátek i sobota. Měli jsme jít původně jenom v sobotu. To jsme si koupili hned potom, protože tam byli dobrý interpreti a oni to teď mega přehodili na pátek. Takže jsme si teď koupili i pátek, takže uvidíme, jako jestli to v sobotu dáme nebo ne, ale půjdeme určitě v pátek. Takže třeba se tam s někým z nás uvidím, nevím. A já si to jdu sníst a jdu koukat na vlog od Verči Bobecký. A tohle je moc dobrá, takže Malina a Jasmín jsou nejlepší. Top, krása. Ještě jsem šťastná, že mi kámoš půjčil v práci deštník, protože já ani nemám deštník, takže miluju tohle počasí. Tak ho miluju. Tak já už jsem předal byteček a teď jdu za kámoškou a jdem na jídlo a jdu opravdu bakalářku. Zdravím, dneska je extrémně nechutný počasí, jakože je tak tma, je tak sichravo a je to fakt extrémně hnusný. Já jsem spala asi jenom 3 hodinky, já jsem dělala svou bakalářku, takže jsem úplně vyřízená. Ale jdu trénovat za půl hodiny, takže budu muset vyrazit a jsem úplně rozbitá. Dneska mě docela čeká jakoby nabitý den, že nemůžu jen tak spát. Přejdu trénovat, pak si zacvičím, tak to mám něco natočila. Potom jdu ke kadeřnici. Možná stihnu ještě solárko mezi tím, musím dodělat tu bakalářku, odevzdat ji a pak vlastně večer jdu ven, takže takhle. Takže to mě čeká dnešek, ale sobota bude hezká. A spala jsem jenom 3 hodiny a já jsem fakt to úplně jakože vyřízená, protože já teď každý den spím jako 8, minimálně, nebo takhle, spím 8, občas je to třeba 9, občas to je 7, ale snažím se to jakoby držet v té linii kolem 8. A jako dneska 3 hodiny, takže hodně v topu. Je hrůza, ještě jsem zapomněla zmínit, že babička jdu na nákup klasicky. Takže katastrofa, teď jsem tady u fitka, takže běžím, jdu trénovat. No, radši bych šla spát, nebudu lhát, jako spát 3 hodiny, to je ostrota, no. A počasí fakt v topu, no. No nic, tak já běžím. Já už jsem po fitku, jen jsem se malečko natočila, teď jsem rychle zaparkovala a běžím ke kadeřnici. Já se těším, jdu dneska na melír, takže to budu mít zase blondětý. Takže razím. Nestihla jsem solárko ani a musím dělat bakalářku, mám s sebou notebook. A musím ještě poslat ten balík, protože mě úplně podělali, normálně tam, kde posílám balíky, tak mají zavřeno 3 dny. Jako já absolutně nestíhám. Mám tak 3 hodiny, než musím jet do Prahy. A ještě musím dodělat tu bakalářku, teď jdu babičce na nákup. A ještě poslat balíček. Jako nestíhačky. Takže nevím, co tam ještě dneska natočím. Ale zítřek bude hezký, takže zítra mám toho nadčím hodně. A musím teda odezat tu bakalářku a mít to všechno komplet. A musím to mít schválený, takže mi držte pěsti. Ale až tohle video vyjde, tak už to budu vědět.
Já jdu do Kauflandu, klasicky nestíhám vůbec jíst, dneska měla jenom banán a máme 2 hodiny, ale koupila jsem si ve Vilémově nějaký chleba s dňou, pomazánkou a fetou, tak to pak dám, nechám se tady a jdem na nákup. Jako já se zblázním, já ani nevím kolik je, 2:45? 2:45 já vůbec nestíhám, teď jsem byla u babičky dát nákup, musím na poštu si něco vyzvednout, dneska je pátek, do 2. Super, tak jsem nestihla. Do kdy je tam ta zásilka? Jo, super. Takže přepsaný byteček. Takže top. Katastrální úřad. We know about this. Takže that's it. Jedu domů konečně. Jdu si dát lososa do trouby. Já už umírám hladem, vám říkám. Umírám. Domů ukážu vám haul, přišel mi balíček ze Zary. Když tady jsou další 2 skleničky, jak se tady vzalo. Tady snažím poklidit nádobí, jo. Všude, ani jsem si neustala, takže se musím ustlat. Hrozný. Vůbec nestíhám. Chci vám udělat haul, chci se najíst, chci si dát lososa do trouby, podle mě než si sednu, k té bakalářce budou 3, protože máme 2:30, takže na to budu mít 2 hodiny, no, to je dobrý, to je dobrý. 2 hodiny, to je v pohodě. Já se tady snažím hydratovat. Dám udělat rychlý haul. A mezi tím zapnu troubu. Na kolik? 220. A mám tady vajíčka domácí od babičky. Takže jsem ráda, těším se. Ale byla jsem v Kauflandu. Koupila jsem si chlebík čerstvej, křupavej, ale nemám avokádo. Takže mi to je k ničemu a potřeba bych to avokádo sehnat. Takže zkusím ho dneska nějak sehnat někde. Nevím, prostě v Tesku nemají dobrý avokáda. Avokáda si kupuju v Bile a tam mají mega luxusní, ale prostě jsem tam neměla čas zastavit. Koupila jsem si lososa. To si teď hodím do trouby, dám si ho asi samostatný, protože nemám čas dělat rejži. Když ho na to hned, ale prostě... Nebo těstoviny bych si dala s pestem. A do toho lososa, no. Něco uvidíme. Kombuchu nebo živý čaj, jasmínový, ten si dám. Pak jsem koupila krém na tělo, tady to nejlepší. Zubní pasta, klasika. Pak jsem si koupila tenhle deodorant, ani nevím. Vždycky si kupuju nějaký tenhle od Old Spice. Jakože pánský, ale nevím ani jak to voní. Jo, voní to jako hezky. Voní tyhle prostě jsou nejlepší, já si to pak přestříkám ještě vždycky tím stříkacím, ale... A potom olejček dětský. To teď používám na záda, si tím mažu, abych měla hydratovaný a je to super. A to je celýho, platila jsem asi 5 kg, ale ještě nás čeká Zara haul. Doufám, že mě vidíte. Losos mám teda připravenýho, mám ho tady. Mám tam 2 kousky, dám si ho s kečupem, já ani nemám zeleninu podle mě, nebo možná okurku, já nevím, já jsem ani sobě nechtěla dělat nákup, ale prostě říkám, ne, udělám, protože já totiž stejně tady nejsem dneska, teď jedu zas na večeři, zítra celý den jsem pryč, takže tady nebudu, takže si udělám nákup a v neděli jsem celý den v práci, takže a bakalářka spěchá, takže si nákup udělám třeba v pondělí, ale tady tu kombuču miluji. Doufám, že v tomhle vás třeba ovlivním, je to jako fakt super na távení. Ale chtěla jsem vám říct, že nemám vůbec hlad už ani, ale jdu si dát ten chleba s dýňou, pomazánkou, fetou a rajčátky. Mňam. Mňam, jo. Já vždycky, když mám hlad a jím něco a mega mi to chutná, tak si říkám, chutná mi to, protože mám takový hlad, nebo je to fakt tak dobrý? Takže, lososa máme v troubě, nechám ho tam 20 minut a jdu vám udělat haul ze Zary.
vám ukázat, co jsem si objednala. Není to nic jako extra, nic velkýho. Ještě jsem si teda objednala Shein, ale ten nevím, kdy dojde. Ale mám tam šatičky. Krásný, je to teda XS, protože psali, že je to větší než obvyklá velikost. Takže trošku se bojím, že budou krátký, ale uvidíme, zkusím si je. Stály 850 a pak jsem si objednala 2 voňavky. Protože já prostě miluji voňavky ze Zary. První je Red Vanilla Intense, tak vám hned řeknu. Já si to vždycky očuchám na prodejně, pak si to objednám, ale vždycky mám trošku strach, aby to nevonilo trošilinku jinak. Tak uvidíme, jestli se do toho dostanu. Jo, vypadá teda takhle. Jo. A řeknu vám, jak voní. Necítím. Trošku. Takže to je Red Vanilla. No a teď budu ovoněná mega. Teď to voní stejně jako na prodejně. A pak mám Vanilla Immortal. Jo a ta voní krásně, tu miluju. Ježiš, já to říkala. No, to je ona. Ježiši, Vanilla Immortal. Jako všech, prostě nevím, ze Zary voní top. Měli tam jen tuhle velkou, tam myslím neměli tady tu, ale strašně krásně voní. Je to prostě sladká, těžká vůně a já je miluju, takže jestli doporučila bych tuhle, spíš tu Vanilla Immortal než tuhle, ale obě dvě jsou prostě sladký, takže a tady to je fakt jako silná a já miluju silný vůně, takže takhle voňavky a ještě si chci objednat tu Golden Decade, ale zas já nemám ráda, když se furt voníte něčím jiným, takže tak. Já nevím úplně, jak vám ty šaty mám ukázat, co se opřít o okno, ale já mám ráda prostě takovýhle volný, za mě tady ty šňůrky si ustřihnu, ale prostě teď mi nešly zastrčit. Nemám to úplně zaplý, protože prostě je to jako podzadek akorát, si myslím. A to je problém, když bude foukat vítr, protože jsou jako, ale mají takhle dvě ty, jo. Ale prostě já mám ráda takovýhle, tak taková panenka, ale já to mám ráda, takže ty si nechávám, takový nemám. Takže to jsou ze Zary, stály 850 a mám teda velikost XS, takže jestli jako dílkově mi to přijde úplně v pohodě. A mám teda 160 cm, takže jdu se zpátky oblíknout a už ještě budu moc nosit. Tohle je můj oběd. Don't judge me, jo. Vypadá to hrozně, ale já potom jdu na večeři, takže já si nechci vůbec přijídat, nebo takhle, nebo ne, že bych se nechtěla přijídat, ale já to potom nesním a stejně jdu tady dělat a nebudu to moc jíst, takže když budu chtít, dám si ještě druhýho lososa, jsou tam 2, takže tak. Já vám jdu ukázat realitu, mám totálně ucpaný nos, 1 hodina ráno, prosím vás, teď jsem dodělala tu bakalářskou práci. 1 hodina ráno a spala jsem 3 hodiny od včera. Teď si dá tady leftover pizzu. Mňam. A jdu si dát k tomu jahody. A jdu spát. A zítřek si užiju. Zítřek vám ještě natočím, pak končím. Já zdravím, dneska máme sobotu. Já mám extrémní rýmu, takže se omlouvám, možná budu znít hrozně. Ale jdeme s holkama teď na snídani, tak se extrémně těším. Bakalářku už jsem tak jako odevzdala, už mi zbývá stisnout 1 tlačítko a musím si to ještě tam něco přečíst, takže už mi z toho hrabe. Ale máme 10:30. Já razím na snídani s holkama, dnešek bude hezký, jdu na snídani, pak jdem cvičit, pak jsem chtěla do sauny, ale nakonec nejdu, protože mám extrémní rýmu. Ale pak jdu s Bátou do kina na Černák a jdem se tam podívat po obchodech a takhle, takže dneška udělám takový sestřih jenom. Takže už jsme ve fitku, už jsme po snídani a jdem cvičit. Vždycky Viola, když začnu natáčet vlog, tak chová úplně jinak.
No, uvidím. To se ti líbí? To je dobrá písnička, to mám ráda. Tak pár pokolení. Já jsem to slyšela. Teď. A akce. Kolik máš? 12? Ani to máš 2 v jednom, v zrcadle i v reálu. Takže přijela jsem domů po fitku, máme 3 hodiny a teď se razím s kamarádkou do kina na Černák a možná nějaký nákupíky, takže dnešek je top. Takže razím a holky jsou tady u mě a hrabou si moje legíny, nějaký, protože mám mega toho, takže jsem řekla, že jsem se vyberu, že si to třeba můžou vzít. Ty štydle, nebo ne? Uka? Jo, no. Už jsme na Černáku, tady mě extrémně zabije, jako fakt extrém. Čauky, máme 9:30, já jsem teď zajela domů a řekla jsem si, že bych tohle video ukončila. Bakalářku už mám odezenou, tak mi to neběsí, ať to vydám z toho extrémní strach. Já jsem z toho fakt se bojím. Ale řekla jsem si, že tohle video už ukončím, dnešek jsem měla strašně hezký, trávila jsem ho s kamarádkama a moc jsem si dnešek užila. Zítra už mě zase čeká práce, ale dneska jsem trošku uvolnila, jdu si ještě vanu, dám si asi sklenku vína, udělám si pohodovou sobotičku, ale řekla jsem si, že vám uděláme radost a udělám haul, protože jsme samozřejmě byli na Černáku, takže jsem si něco pokoupila. Začnu DMkem, koupila jsem si Biodance, klasika. Asi si dám dneska, si myslím i klidně, si to zasloužím po těch nocích promarněných bakalářkou, který jsem teď měla, takže jsem to moc nenaspala, takže si dám dneska Biodance masku, doufám, že už si ji vyzkoušeli. Pak jsem si koupila novou řasenku od L'Oreal. Líbil se mi ten štěteček, takže tady kde v tom nic nebylo, jo. Tady jsem štěteček, takže vyzkouším, dám vám vědět. Je to tady je to asi nějaká novinka, nebo já nevím, prostě jsem tam viděla, tak jsem si řekla, že to vyzkouším teď. Konc ty řasenky. Pak se mi líbil hrozně tenhle make-up, ten je od Maybelline, takže jsem se ho vzala. Je hrozně lehoučkej a má mít nějaký matný finish. Nevím, proč si k tomu čuchám, ale vyzkouším, dávám taky vědět. Já si teda make-up teď dávám už jenom prostě vždycky na tyhle tady, jinak na čelo a to na nos vůbec si nedám, jenom tady, kde mám ty jizvy. Takže je lehkej, tak uvidíme. Třeba ho využiju až v létě, že nebude podle mě moc krycí, ale uvidíme. A pak jsem si prostě koupila 3 tušky. Na rty jsem si nabrala. Každá je od jiný značky, jo. První je od She. Od She. V podstatě jsou to úplně podobné odstíny. Tahle je od She, tahle je od DMK. Jo, a tahle je od Essence, fakt úplně podobný odstíny, třeba kluci asi nebudou vidět rozdíl, ale rozdíl tam je. Takže jsem si nabrala tušky a to je z DMK vše. Pak vám ukážu, po extrémně dlouhé době jsem si koupila boty, prosím vás. A byly ve slevě jenom za 1400, tak jsem si říkala, neber to. Jsou to kampusy a já jsem si strašně dlouho nekoupila tenisky. Popravdě celou zimu jsem nosila úgy, takže ty si asi koupím příští rok taky, akorát třeba v jiný barvě. Ale říkala jsem si, že fakt strašně dlouho jsem si nekoupila jako boty, takže jsem se rozhodla si na jaro koupit tyhle krásný Adidas Campus, myslím, jo.
Koupila jsem si zelený, říkala jsem si, jestli si nemám koupit černý, ale furt černý boty. Takže jsem si koupila tady ty zelený, takže doufám, že je vynosím, ale podle mě jo. Takže tak, mám 38 a 38, takže tady ty boty nový. A potom jsme byli v Mohitu. To ani nebudu ukazovat na sobě, jsem si koupila prostě obyčejný 2 tílka, černý a bílý. Má to takový ten plavkový materiál, takže to je černý a bílý, jedno stále 200. Takže ty se hodí, prostě basic základní kousky, který nesmí chybět. A pak jsme byli v H&Mku a tam jsem si teda koupila, už se připravuju na léto, 2 vršky od plavek, takhle černý, jsem si neskoušela, takže možná si to vyzkouším potom. Vám to asi ukázat úplně nemusím, prostě černý vršek od plavek, ten stál 360 a pak jsem si koupila tady ten prostě takovejhle trošku to k černému spodku to budu nosit a ten stál taky nějak 300. A pak jsem si koupila džíny, které stály 720, mají teď hodně zajímavé ceny. A ty vypadají takhle. Jsou to 36, jo. Vypadají takhle a já vám je ukážu na sobě, ať vidíte. Já jsem se je teda zkoušela, ale zkusím se je znova. Vypadají takto, ani délku nemusím upravovat, prostě úplně jsou na mě jak ušitý. Vypadají takto. Mně se jako extrémně líbí a jsem nadšená. Takže takhle z H&Mka jsem ráda, protože džínů moc nemám. Takže jsem moc ráda. Já jsem si to rozepla, bez toho sundat, ale říkala jsem si, že se teda s váma rozloučím. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Další vlog, klasika já. Ale přemýšlela jsem, že bych natočila třeba jednou nějaký video s fitka. Dejte mi vědět, jestli vás to zajímalo. Jako třeba celý trénink namluvený na spodní část, třeba s popisem cviků a tak. Ale asi bych to šla točit jako do fitka před otevíračkou. Protože úplně se necítím na mluvit do videa a takhle točit jako úplně ve fitku. Hlavně tam jako by byl rušivý elementy, takže dejte mi vědět, jestli by vás to zajímalo. Nicméně, mi držte pěstí s tou bakalářkou a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa.